Druhá soutěž pátečního programu meetingu Prague Playoffs, další pokračování té dvouhvězdové túry, tentokrát překážky na výšce 140 cm a opět soutěž dvoufázová, ale ne speciál. Ve startovní listině při své premiéře v O2 aréně Martin Choupal. Martine, pátý ročník playoffs a poprvé ty tady ve startovních listinách. Proč až letos? Tak bylo to proto, že jsem vlastně neměl koně téhle úrovně. A když jsem měl koně téhle úrovně, tak to nebyly halový typy úplně. Takže startuju tady poprvé, jsem nadšený z toho prostředí. Parkury jsou, můžu říct, na světové úrovni. Líbí se mi tady, všechno je v pořádku. Jaký byl ten první kontakt s O2 arénou? To nechtějte slyšet. Na začátku se mi zdálo všechno komplikovaný, příjezd, akreditace, ale pak si to všechno pomalu sedlo a najednou začnu zjišťovat, že jedno navazuje na druhý a vlastně, že se pořadatelé nakonec snaží udělat všechno pro jezdce a pro ošetřovatele. Dneska úvodní start autorem parkouru Ulian Vecány. Co připravil pro tu dvoufázovku? Přeci jenom úplně snadná není. Budu si s ním muset promluvit. Jo, ten úvodní parkour je těžký, je prostě těžký a jezdec se musí naprosto soustředit, aby se úplně dostal do druhé fáze. Tam musíte začít riskovat. Trošku mám radši, když těch možností je na výběr víc, tady buď jedete okolo dlouhou cestou, anebo jedete velmi riskantně zkrácením. To, ale on to takhle staví a my se s tím musíme smířit. To se dá říct jako záměr samozřejmě Uliana Vecányho. Jedna chyba ve druhé fázi na 12 a ostrý obrat na levou ruku, na stěnu, úplně vlastně pod diváky, pod VIP a tam tedy přichází chyba. Takhle jsem to měl naplánovaný, já už jsem říkal, že bych nic neměnil, možná jsem mohl trošku zvýšit tlak pobídky, ale kůň mi připadal naprosto v pohodě, to dojetí mi připadalo správný a je to kůň a chybu může udělat každý. Jedna chyba, to se dá považovat za, řekněme, příjemný, pohodový vstup do celého meetingu Prague Playoffs. Ano, ne za úspěch, ale za příjemný vstup. Zítra, pozítří, plný program. Zítra 145, myslím, je taky parkour na čas a ta poslední je teprve s rozeskakováním. Těším se, budu bojovat, budu se snažit o co nejlepší výsledky. Bezchybný parkour. Každopádně držíme palce, ať se daří. Děkuju moc, nashle.